hříčka přírody, vládní komisař naproti v hotelu dál žvíká své držtky a zatím všude kolem zuří předvolební boj. Obchodní cestující, kteří zavítali toho času do města, padli do volebního hnízda. A když šli spát v hotelích, přitahovali ke dveřím skříně, ráno vstávali nevyspalí a rychle ujížděli z města. Tam jsou pěkní lidé, říkali interesanti. Pojedeš tam a ještě tě podříznou a oberou číhající kandidáti. Asi konec. Nevím, jak obecní volby dopadnou, ale právě přišel jeden občan a říkal, že bývalý ředitel městských jatek a když se kácí prase, lítají štětiny, je perverzní individuum a udržuje milostný poměr se svým sekretářem. No a protože, jak vidíte, nám toho pan Hašek o obecních volbách více nenapsal, naučíme se společně alespoň hezkou písničku. Volebanko, hrej!